Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem. Číňané nám nerozumí a my jim taky ne. Máme spoustu představ, jak by se Čína měla chovat, co by měli změnit, ale velmi často to až tragikomicky odráží, jak málo toho o této veliké zemi, její historii a jejich obyvatelích víme. Podobně zas Číňané ani jejich politici často nerozumí nám. Nemyslím si, že bychom to dokázali změnit jedním rozhovorem, ale má smysl alespoň nějaká témata otevřít. Sinolog Ondřej Kučera z Palackého univerzity v Olomouci přijal pozvání na speciální konferenci, kterou jsme v rámci festivalu Neznámá země uspořádali v Zikmundově vile ve Zlíně. A vy, kteří jste na místě nebyli osobně, máte právě teď příležitost slyšet úvodní debatu. Dodám, že celý rozhovor a bez reklam najdete na mém účtu na Hero Hero, tedy na adrese herohero.co/Petr Horký. Těším se na vaše reakce. Ahoj. Tak, Ondro, prosím tě, já bych tě poprosil, že bychom si nejprve tak jako úplně v základu pojmenovali, jak na tu Čínu koukat. A budu vytahovat některé jako věci, které mám pocit, že se v médiích často objevují a jak k ním přistoupit. Čína usiluje o to, aby vládla světu. No, co to znamená vládnout světu? No, chce být prostě panovník světa, ovládat svět, kontrolovat ho a všichni na světě je budou poslouchat. No, tam jde o to, že ta základní otázka je právě, proč jsem se tak zeptal schválně, jak to kdo chápe. To znamená, my máme nějaké chápání, nebo současný vládce světa má nějaké chápání, jak vypadá ovládání světa. V případě Číny si myslím, že tam je ta ambice je trošku jiná. To znamená, souvisí to vlastně s charakterem té samotné civilizace. To znamená, vlastně to ovládání není vojenské. Jo? Ta potřeba Číny, i vzhledem k nějaké ambici a nějaké emoci, která v rámci té kultury je jak by se vrátit na to výsluní, kam podle Číny patří, s tím, že vlastně Číňané mají tu představu, že oni jsou civilizace, jsou civilizovaná země. Jako civilizovaná země vlastně nefungují stejně jako ta země necivilizovaná, která momentálně ten svět ovládá. Takže mají představu, a tak to aspoň se snaží prezentovat, že to budou dělat jinak. To, jestli to budou dělat jinak, je druhá otázka, ale momentálně ta ambice je mnohem složitější, protože ta civilizace má vlastně úplně jiné základy. Je potřeba se vlastně vrátit k tomu, na jakém etosu je postavený současný vládce světa, ať už to pojmenuje jakkoliv. Tím myslíš Spojené státy. Tím myslím Spojené státy. To je vlastně kultura objevování jaksi nových krajů. Je to kultura, která vznikla vlastně na tom, že my pořád jako ovládáme nový prostor, protože jsme přišli do východních Spojených států a postupně se šíří, až se obsadili celé Spojené státy, pak se ovládla Latinská Amerika, až se ovládla Latinská Amerika, tak pak zbytek světa. Teď svět už je celý a teď do toho jsou Číňani, kterým se to úplně nepozdává a ti mají ambici jakoby jinou v tom, že oni se chtějí vrátit do té pozice vlastně svébytného jaksi státu nebo svébytného impéria, kterému nebude nikdo vysvětlovat, co má dělat, což je v tomto světě obtížné. Jo, tady jaksi vždycky je nějaká ambice toho, že někdo, kdo je silnější, tak rozhoduje o tom slabším a podobně. To znamená, obecně, když si všimnete, tak položím takovou otázku, že jo? Mluví se pořád o tom, jak ti Číňané jsou militarističtí, tak kdy vedli naposledy Číňani nějakou reálnou válku? Prosím, tady. Republika nebo? Čili nevím, bude. No, jejich jako... Vedli, ne, že by nevedli. Byli aktivní v korejské válce. Vedli v roce 1979 s Vietnamem. Aha. 3 měsíce válka s Vietnamem. Byla taková jakoby poslední velká válka o vlastně vytyčení hranic s Vietnamem. Jo, ona jak rychle začala, tak rychle skončila, ale předtím, jak říkáš správně, byly konflikty se Sovětským svazem zase o vytyčení hranic. Předtím byli v korejské válce, kde se zapojili na straně Severní Koreje, protože se jaksi báli sami o sebe vzhledem k americkému vstupu. Takže je tam taková jakoby zajímavá otázka, že pokud bychom vycházeli empiricky ze zkušenosti, tak jako zatím se Čínská lidová republika nebo Číňani obecně, i třeba tajvanští nebo jiní, jako moc neprojevili jako někdo, kdo má imperiální ambice. Jo, ale
jaké ambice mají, že jo, Číňani mají ty ambice, jak si směřovat, dosáhnout naší úrovně blahobytu, ideálně pro všechny obyvatele Číny, což je 1,4 miliardy lidí. No a k tomu je potřeba, k dosažení té úrovně blahobytu, tady toho množství lidí je potřeba mít vliv na ekonomiku celého světa. Je to tedy tak, já si to nějak přeložím a ty mě opravíš, nemám z čínské politiky úplně pocit, že by jim jako záleželo na těch obyvatelích a že prostě, když se škrtne celá vesnice, tak to nikoho moc jako neplaší mezi těmi pohlaváry, mezi těmi jako řídícími činiteli. Takže bych si to překládal tak, že oni se chtějí udržet u moci a chtějí růst, protože to je cesta k tomu, jak se udržet u moci. A aby uživili tu obrovskou ekonomiku, aby mohla růst, tak prostě potřebují globální trh. Ano, přesně tak to je. Takhle to je. Ano, takhle to je a to s tím souvisí i ta, teďka ta politika pásu a stezky, hedvábné stezky. Prostě cílem je vlastně stabilizovat ty transportní trasy, ať už námořní nebo pozemní, aby, jak se říká, koření musí proudit, to znamená, obchod musí proudit, protože bez té schopnosti obchodu vlastně neudrží ten růst, který legitimizuje tu vládu. Je to přesně tak. To pak ale znamená, že pro Čínu není výhodné, aby svět válčil. Protože když se válčí, tak zastavují se trhy. Rostou samozřejmě černé trhy a roste jako obchod se zbraněmi, ale takový ten mírový trh, ve kterém je Čína velmi se angažovaná globálně, tak ten by začal stagnovat. To je složité. No není výhodné, aby byla válka velká. Jo. Jako obecně malé války nevadí, že jo? To jako na malých válkách vydělají vždycky všechny strany. Ale musí být lokalizované ty války, aby ten zbytek fungoval mírově. No všechny strany těch, co do toho investují, ano, kam samozřejmě ti účastníci... Ne, účastníci tam, ne, myslím všechny strany, kteří dodávají ty zbraně. Ano, kterým se to hodí. Jo, takže velká válka není rozhodně v zájmu jako Číny, ale ty malé války, to je jakoby otázka pragmatická. To zase musíme si uvědomit, že Číňani jsou velmi pragmatičtí, to znamená, pokud se na tom dá něco vydělat, tak proč ne? Evropský sentiment, to se Číňanů netýká. Jako taková takové romantické evropské jako hodnoty, ideje, myšlenky, příběhy v minulosti, to tím oni netrpí, nebo směrem k nám, jako k tomu okolnímu světu, to tím myslíš? Netrpí. No, já mám mnohdy pocit, že oni jsou opravdu velmi pragmatičtí a že prostě, jestliže to je efektivní, vydělá to peníze, zlepší to pozici na biznesu, na politických jako v silách, tak prostě opravdu škrtnou svoji vesnici nebo bez milosti začnou prostě kanibalizovat jiné trhy jiným, jenom aby se tam prosadili oni. Že tam není nějaký jako gentlemanský způsob uvažování nebo nějaký pocit soucitu. A je to teda, mýlím se, nebo to tak je? Jako možná ano, možná ne. Já to zkusím vysvětlit jinak. Oni nad tím uvažují z hlediska dlouhodobého prospěchu. To znamená, pokud by škrtnutí vesnice mělo v dlouhodobém hledisku nějaký negativní dopad potenciálně, tak to neudělají. Aha. Jo, tam jde o to, že pokud se vyhodnotí, že ani v dlouhodobém hledisku, to znamená, to souvisí i s kanibalizací toho trhu. V momentě, kdy vyhodnotí třeba tebe jako konkurenta, jako někoho, kdo už nemá žádný význam, tak tě skanibalizují a prostě potlačují. A v momentě, kdy to je někdo, s kým předpokládají, že se budou potýkat dalších 30 let, tak to neudělají. Takže to nejsou jejich rozmary, jako že tamhle postavíme prostě něco, já nevím, prostě přehradu tamhle a zrušíme bydlení pro tolik desítek tisíc obyvatel. Ne, je to opravdu promyšlené s výhledem do budoucnosti. Ironicky je tam to, že vlastně Čína jaksi pořád trvá na tom, že je... jako komunistická země, pouze jako nálepkou, ale trvá na tom. A trvá na tom, že v určitém smyslu bude vlastně ty moderní kapitalistické prostředky, které používá, plánovat. Což je taková jako zvláštní kontrast, no. Ale on je v Asii normální. Jo. Ať už Korea, nebo Tchajvan, nebo i Japonsko, jsou vlastně plánované kapitalistické ekonomiky. Důležitý moment, ano. Jo. To znamená, Číňani to mají podobně, takže tam dojde opravdu k analýze, řekne se tak, tady bude přehrada, ta vyrobí tolik a tolik energie, tak hold přestěhujeme milion lidí. Jo? To je jako až takhle extrémní to je, v případě přehrady tří součesek, ale musí tam být ten dlouhodobý pocit zisku. Jo? Není to jako otázka rozmaru, že jako se zbavím vesnice jenom proto, že chci. Jo? A když jsou na internetu takové ty záběry, jak prostě se odstřelují celá nově postavená sídliště, jak se k tomu tedy postavit v těchto souvislostech? Tak tam je otázka, jestli je nově postavené, anebo jestli to není, že po 15 letech už nedosahuje kvalita bydlení toho standardu a takže se to odstřelí, aby se postavili lepší ty domy. To je první varianta, která je velmi častá. Ten
My si neuvědomujeme, že ten dynamický ekonomický růst Číny je takový, že zatímco před 15 lety, ty když si skupoval byt, tak si skupoval byt pro rodinu o 45 metrech čtverečních v Číně, dneska už si kupuješ 90-metrový a v tom 40-metrovým nechceš bydlet. Mm-hmm. Tak se po 15 letech odstřelí ty sídliště a postaví se tam nový. To s tím souvisí to s tím procentem růstu, které je kolem 6-7-8%. A ono to vypadá jako málo, ale když to zřetězí na 30 let v řadě, kumulativně jsou to obrovské čísla růstu. To je jako, takže to je ten důvod. Takže já si z toho takhle jako vytahuji nějaké vzkazy pro svoji hlavu, jak mám jinak přemýšlet o Číně, než jsem zvyklý. Začínám tušit, že evropský pohled na Čínu je úplně jako scestný. To prostě ne, ta snaha by měla být přemýšlet o nich trošku v jejich logice. No tam je základní problém, který myslím si, že u Ruska není tak dramatický, ale u Číny je velmi dramatický, že my vlastně vůbec nevíme, co oni si myslí. Že jo? Mm-hmm. Jo? Protože my jsme zvyklí, že máme tady nějakou Evropu, evropskou kulturu, my máme nějakou představu, co si myslí někdo v Německu nebo Němec, jak uvažuje nad tím státem, ale jakoby on málo kdo jako tuší, jako jak uvažuje ten Číňan. Jo? Takže ten základní problém je, jako uvědomit si, že on možná uvažuje jinak než my. Jo, my máme vždycky tendenci hodnotit logicky toho druhého podle sebe. To znamená, to je i ta americká projekce, že protože americký způsob je ten klasický vojenský imperialistický, tak ta projekce je, že Číňani se budou chovat obdobně, protože jsou to ta jako nastupující velmoc, takže se budou chovat vlastně paralelně tomu, jak se chovali oni jako nastupující velmoc. Oni se budou chovat jinak. No. A jako neříkám, že líp nebo hůř, to jako varuju dopředu, ale jinak. To znamená, ten způsob případně toho, jak budou postupovat, bude prostě jiný, protože uvažují jinak. Je to prostě kultura, která vyšla úplně z něčeho jiného. Jo, ona nemá kořeny v té ať už latinské, jo, řecko-římské nebo euroamerické civilizaci, nebo ani biblické, ani té předovýchodní. Ani v jedný z nich nemá žádný kořeny. To znamená, tam ty kořeny hodnot a kořeny té kultury jsou prostě jinde. Jo. Uvažují v delších časových rámcích. Rozhodně v delších, než je volební období. Protože nemají volební období, ano. A dramaticky. To je pro ně výhodné, ano. A to vždycky, tohle, já omlouvám si, to mě vždycky říkají Číňani, že jako jestli je něco nejvíc frustruje, je, že tady vždycky po volbách dojde ke změně zahraniční politiky a oni neví, co mají dělat, protože mají připravený noty na něco. A ne prostě 20, tady 30 se to, let. No ne, ale i na nás, že mají připravený, jako jak teda s náma vyjednávat, ať se to změní úplně, a teď oni neví, co mají dělat, protože oni se chystají jako pomalu systematicky na to, že nějakým způsobem třeba budou s náma o něčem vyjednávat, a to se mění tak jednou za dva roky u nás, politika zahraniční. Vůbec vlastně neví. Jo, tím pádem fakticky náš vztah a zahraniční politika s Čínou je taková velmi problematická nebo taková slabší právě proto, že oni vlastně nerozumí tomu, co chceme. A navíc, co nedokážou vůbec pochopit, že většinou je to tak, že máme prezidenta, ten má jednu zahraniční politiku a premiéra, ten má druhou. To vůbec jako oni říkají, a to kdo teda vládne u vás? Jako, je to prezident nebo premiér? Vůbec nedokážou tomu jako porozumět. To je přesně ono. Protože oni jsou zvyklí na to, že tam se to musí dlouho vydiskutovat, pak se nějak rozhodne a pak to všichni jako dělají. Jo, tam to není tak, že to někdo nařizuje. Jo? To je zase takový mýtus toho, že tam Xi Jinping ovšem rozhodne. To, ten většinou nerozhodne skoro ničem. Jo? Aha. Ale je to o tom, že se to musí jakoby dopředu dodiskutovat jakoby za zavřenými dveřmi, nastolí se nějaká politika a ta se pak minimálně rok dodržuje, než to zase jo, jednou za rok většinou dochází k tomu, že se nějakým způsobem poupraví ta politika. A tím pádem, jak říkám, pro ně ten náš dynamický způsob, že zrovna se někdo nějak vyspal a udělal něco jiného, vůbec tomu nerozumí. No. Mm-hmm. A jejich přístup k demokracii? No, oni tvrdí, že mají demokracii taky. Oni totiž si pod tím slovem představují něco jiného. Jasně. Podobně pod slovem komunismu si taky představují něco jiného. Ano, pod slovem komunismu si taky představují něco jiného než my a pod slovem demokracie. Taky oni tvrdí, že to je jako demokratický stát, protože to je stát, kde ta vláda hledí na to, co si přeje lid. To je jejich interpretace demokracie. A to chápáno v dlouhých časových řadách, tak, skutečně hledí. Hledí na to, co je pro lid dobré, to znamená, že hledí na blahobyt obyvatel. A vůbec pod demokracií si Číňani nepředstaví to, co je u nás, že to je pluralitní systém, kde vlastně je soupeření o moc. To je zakázané o tomhle takhle hovořit. Ale hovořit o tom, že by vláda měla udělat něco jinak, protože to dělá špatně pro lid, to je jako legitimní je a ta vláda je z tohohle nervózní, že jakmile tohle se začne v Číně řešit, tak většinou se musí něco změnit, aby nestratila vlastně. Jo, ta legitimizace je, že vlastně se chová tak, aby to bylo ve prospěch toho lidu. Jo? Zní to jako fráze, ale
tady to byla fráze asi, protože my jsme nebyli jako samostatný svébytný stát v době komunismu, ale v Číně to fráze úplně není. Dotkli jsme se válek a bavili jsme se o tom, že teda jako velká válka, velký a dlouhodobý konflikt určitě není v jejich zájmu, ale malé války, pokud posunou ty šachové figury směrem, proč ne? No. V tomhle tom jsou prostě pragmatičtí. Jo. Jak můžou koukat na válku na Ukrajině? A takové to spojenectví Rusko-Čína, jak se v tomhle vyznat? Já vidím, jak potřásáš hlavou všem směry. Tam je největší ironie, že je tady ta představa, nebo mediální představa, že Rusko s Čínou jsou velcí kamarádi. Nikdy nebyli a nejsou. A historicky velmi soupeřili, a Kissinger na tom hodně vydělával. A hlavně politicky. Tam jde o to, že vlastně Číňani ve vztahu k Rusku mají trauma. Tak jak si traumata vyřešili vůči ostatním, to znamená, zbavili se amerického imperialismu po válce, kdy znárodnili prostě americké firmy a zrušili americké církve a tak dále. Potom se zbavili britského imperialismu, když dostali Hongkong, to je pro ně jako velmi důležité. Zůstává tady to malé trauma Tchaj-wanu, kde vlastně Američané drží pořád Tchaj-wan, takže tam ještě to úplně není dořešené. Ale ve vztahu k Rusku, vlastně Rusko postupně od 17. století vlastně zabíralo to tehdy čínské imperiální území různýma smlouvama až do konce vlastně 19. století, tak tam se jim nic nevrátilo. Včetně toho, že Rusové vlastně přispěli k odtržení Mongolska od Číny v roce 1912 až 24, ono to trvalo 12 let, než se to trvalo. Takže z tohoto hlediska jako Číňané mají jako jestli koukají někam a jestli bychom mohli jako hypoteticky jako očekávat, že by jako nějaké území jako ještě rádi možná někdy za 5, za 10, za 50, 100 let, to jim je jedno kdy, tak to je na sever z Číny. No. Dobře, ale tak teda to spojení nebo ta spolupráce Rusko-Čína, jaký má charakter? Já jsem to nedořekl, tu tvoji otázku. Ne, já se omlouvám tobě, že jsem odpověděl trošku stranou. Tam jde o to, že vlastně začnu úplně na začátku té války. Jo, na začátku té války došlo takovému zvláštní situaci, že z Ruska všichni evakuovali své občany i z Ukrajiny, protože se vědělo pár dní dopředu. Jenom Číňani nikoho neevakuovali a začali evakuovat asi až 4 dny po začátku války Číňany. Obě dvě jsou ale vlastně extrémně spackané z pohledu Číňanů. Číňani jsou extrémně jako citliví na ty symbolické akty. To byl velký vzkaz. Číňani investovali do Ukrajiny, zejména do Oděsy a chtěli z Oděsy mít další z těch přístavů obchodních směrem do Evropy. Tak proto ta cenová válka a prudký pád akcí Tesly, protože prostě Číňani budou asi zlevňovat už tak levná elektrická auta, která vezou do Evropy. To je pro dnešek vše. Celý rozhovor a bez reklam najdete na mém účtu na Hero Hero, tedy na adrese herohero.co/Petr Horký. Mějte se krásně, ahoj. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem.